Vážení cestující, na třetí nástupiště nastupujte do osobního vlaku číslo 12 149 linky S41 společnosti České dráhy ve směru Praha Hostivař, pravidelný odjezd 19 hodin 47 minut. Osobní vlak číslo 12 149 linky S41 společnosti České dráhy ve směru Praha Hostivař odjede ze třetího nástupiště. Ukončete prosím nástup. Vlak je připraven k odjezdu.